Dneska mám takovou zajímavou věc, která určitě potěší zejména fundamentální feministky. Ale je to takový krátký pojednání o tom, v čem jsou psi lepší než ženy. Takže zároveň je to takový návod pro muže, ať se nad tím zamyslí. Rodiče vašeho psa vás nikdy nenavštíví. Pes vám nikdy netelefonuje. Pes miluje, když se vaši přátelé zastaví na skleničku. Pes neočekává, že mu zavoláte, když se někde opozdíte. Čím později přijdete domů, tím radostněji vás pes vítá. Pes nenakupuje. Pes nemá zájem o květiny, blahopřání ani šperky. Pes není nikdy nespokojen se svým tělem. Pes, to už se vzdychá, jo? Pes nedovolí, aby nějaký časopis řídil jeho život. Psa pobavíte, trpíte-li plynatostí. To je výrazný rozdíl. Pes vás nikdy nekritizuje. Pes nechce vědět o každém psu, kterého jste kdy měl. Na psa nemusíte nikdy čekat. Je okamžitě připravený jít ven. Čas, který pes stráví v koupelně, je omezen na rychlé napití. Pes si nenosí svačinu na váš pracovní stůl. Pes si nikdy nepůjčuje vaše košile. Pes vám nevypne televizi, díváte-li se na fotbal. A můžete mít legálně několik psů. A pes neumí mluvit. Tak, to by bylo všechno.